Dobrý den, vážení diváci. Začíná nejnovější zpravodajský týdeník Třeboňské lázeňské televize, tentokrát s premiérovým datem vysílání 30. října. Vítejte při jeho sledování. Více než 7,5 milionu korun si vyžádají stavební práce, které budou až do konce listopadu probíhat na křižovatce u Svaté Trojice. Za účasti města zde ředitelství silnic a dálnic vystaví nový kruhový objezd. Po dobu prací zůstane křižovatka průjezdná. Zásadní rekonstrukci čeká uzel komunikací u Svaté Trojice. První křižovatka na příjezdu od Prahy je v Třeboni frekventovaným místem. Bezpečnost i zmírnění dopravy zde zajistí kruhový objezd. Tato křižovatka v Třeboni patří k těm, kde dochází k nejvíce konfliktům, k nejvíce střetů vozidel, a je to z prostého důvodu, protože je tak rozlehlá, tak si všichni myslí, že je ještě dost místa na to, aby přejeli z vedlejší na hlavní a obráceně. Vznik kruhového objezdu iniciovalo nejen město Třeboň, ale právě kvůli bezpečnosti také policie České republiky. Přestavba křižovatky je věcí ředitelství silnic a dálnic, které za proměnu komunikací zaplatí cirka 6 milionů 800 tisíc korun. Na proměně dopravního uzlu participuje i město. To už není přemýšlené, zda po vzoru třeboňských kaprů na prvním objezdu neozdobí i nový kruháč. Město má představu, že by v tom prstenci, který bude ve prostřed, mělo jak na údržbu, tak na vlastní zviditelnění svůj prostor. Když to všechno dobře dopadne, měl by tam být tvar pětilisté růže, který bude z části z kamení, kde v těch jednotlivých okvětních lístcích by měly být naše družební města se svými znaky. Při výstavbě kruháče zajistí město také provedení přípojek vody, elektřiny anebo odkanalizování středu křižovatky. Zaplatí i nové chodníky a osvětlení. Na vše se počítá s částkou 1 milion, který Třeboň poskytne ze své kasy. Měli bychom podle klimatických podmínek končit někdy koncem měsíce listopadu. Jsem pevně přesvědčen, že i když bude práce za provozu, samozřejmě bude rozdělená tak, aby se křižovatkou dalo projíždět, že vše dobře dopadne. Vedle přestavby křižovatky u Trojice plánuje ředitelství silnic a dálnic také úpravu již stávajícího kruhového objezdu. Z Třeboně Ondřej Alexandr, Kronika. Od září mohou hosté městských slatinných lázní vyjádřit svou spokojenost, a to prostřednictvím stojanů s tablety, které jsou rozmístěny v prostorách obou lázeňských domů. Nová možnost reflexe služeb rozšiřuje nabídku tištěných dotazníků a elektronického hodnocení, kterými se lázně snaží získat zpětnou vazbu a následně vylepšovat své služby. Městské slatinné lázně mají novou možnost reflektovat spokojenost svých hostů se službami. Od září jsou v obou lázeňských domech instalovány stojany s integrovaným tabletem, kde může každý sdělit, jak se mu na návštěvě anebo při procedurách líbilo. Host nebo klient nebo prostě návštěvník vyplní klasický dotazník spokojenosti se službami ubytovacími, stravovacími, restauračními, s kvalitou našich služeb, můžou připomínkovat nebo i třeba pochválit naše kolegy. Zatímco v Bertiných lázní je panel instalovaný v přízemí u výtahu, v Auroře lze najít hned 3 zařízení. Hodnotit služby lázní tak je možné u hlavní recepce, na kolonádě lázní anebo před společenským sálem. Všechny ty služby se zpracovávají, dotazníky se vždycky jednou měsíčně nebo i čtvrtletně vyhodnocují. Statistiky jsou pro nás strašně důležité, zpětná vazba od hostů, klientů je pro nás velmi důležitá. Takže to je ta vlastně stěžejní informace pro nás, aby byli hosté spokojeni, aby odjížděli plně elánu, aby nám sdělili, že jim něco vadí, nebo naopak nás pochválili za to, že tady dobře pracujeme. Každý, kdo se podělí o svůj dojem z lázeňských služeb a prostředí, se nejenom zasadí o možnost vylepšit nabídky třeboňského lázeňství, zároveň dostává možnost získat zajímavé ceny. Je proto důležité při hodnocení nezapomenout vyplnit údaje jako jméno, adresu anebo mail.
Je důležité, aby nám hosté sdělili i to, že jsou to oni, konkrétně oni, a třeba, aby jsme si mohli vyhodnotit to, jak byli ty konkrétní lidé spokojeni s našimi službami. Takže vyhodnocujeme vždycky čtvrtletně takovou krátkou soutěž, kdy tři výherci získají od nás poukázky na procedury. Ti, kteří vyplní ten dotazník, vyplní tam své údaje, jméno, příjmení, e-mail, telefon, aby jsme měli zpětnou vazbu, případně na jejich připomínky můžeme i odpovědět a reflektovat to. Stojany s tabletem jsou nejnovější, nicméně ne jedinou možností, jak lázně zjišťují spokojenost svých hostů. Dotazníky v tištěné podobě mohou hosté získat na recepcích či při ubytování na lázeňských pokojích. Hodnotit služby lze i elektronicky na webu lázní. Z Třeboně Blanka Horčičková. Dvouletá lípa srčitá ponovu zdobí areál základní školy na Sadech. Český národní strom tu zasadili žáci školy, a to symbolicky v den před státním svátkem vyhlášení samostatnosti Československa. Lípa tu nahradila ořešák, který muselo město pokácet. V jejich kořenech je navíc ukryta schránka s poselstvím pro příští generace. Dvůr základní školy Třeboně na Sadech opět zdobí strom. Zástupci města, pedagogického sboru a především žáků nemohli chybět u slavnostního zasazení stromu republiky, k němuž v areálu školy došlo při posledním říjnovém úterku. Že jsme, já řeknu, využili přírodní jako nadvlády, protože vlastně v létě letošního roku fouklo a tady rost ořešák na dvoře té školy. A jedna třetina té koruny vlastně se prolámala. My jsme zvažovali, jestli ten strom budeme ořezávat, anebo jestli je možný prostě ho tady udržet třeba tím řezem, anebo jestli se bude muset pokácet. Vzhledem k tomu poškození té koruny jsme nakonec zvolili tu variantu pokácet. Radnice se ale dohodla se školou a zakoupila nový strom. Na místo ořešáků byl u školy vysazen národní strom České republiky. Jsme nyní rádi, že můžeme zasadit tady nový strom lípu, která bude naším symbolem školního dalšího života. Termín výsadby je v předvečer vzniku výročí republiky a sází se strom, takže ani jsme si to nějak jako přáli, tak když jsme se podívali do kalendáře lípa, tak jsme řekli, no tak jako proč vlastně tomu nedát tý symbolice, která jako sama nastala, takže se bude sázet strom republiky a ne, že se bude sázet, ale že se ho vysadí děti samotný. Děti připravili prostor pro výstavbu a pomáhali také zasypat kořeny hlínou. Vyrobili navíc také schránu, kam uložili školní časopis anebo fotografie ze školních akcí. Vše vložili do země před samotným zasazením lípy. My jsme psali dopis pro budoucí, až ten strom třeba taky dožije svůj jaksi stromový život, a objeví se tam schránka, kde naše děti ze školy psali, jak se mají ve škole, co se děje ve světě a co je trápí a naopak z čeho mají radost. V kořenech jsou také ukryty obrázky i texty od dětí, kterými žáci popřáli stromu vše nejlepší do života. Napsal jsem tam, aby ten strom tady dlouho rost a nikdo mu neubližoval. Ať se mu daří a jako ať tady pěkně roste, ještě dlouho. Aby dlouho rost a aby se mu dařilo. Já jsem přála stromu, aby tu byl dlouho a aby vyrostl do aby byl velký. O zhruba dvouletou lípu se budou děti v budoucnu také starat. Z Třeboně Ondřej Alexandr, Kronika. Lázeňský dům Aurora slaví letos 40 let, které uplynuly od jejího založení. K příležitosti jubilea budou na kolonádě lázní představeny expoziční panely s dobovými snímky, ale i informacemi, které rozšíří stávající výstavu o historii lázeňství ve městě. Já bych ráda touto cestou pozvala všechny návštěvníky našich lázní, ale i Třeboně, k krásné příležitosti 40. výročí lázní Aurora, kdy na kolonádě lázní Aurora od soboty 7. listopadu bude výstava, která je speciálně určená k tomuto výročí. Bude to rozšíření výstavy, která je již k vidění v prvním patře lázní Aurora u elektroléčby, ale nyní bude doplněná o nové panely, kde se dozvíte novinky z historie lázní Aurora, ale i ze současnosti.
24. října bylo letos naposled možné vidět na rybníce svět místní veslaře. Klub Jiskry Třeboň se s veslařskou sezónou rozloučil nezvyklým závodem a také besedou, při které s mladšími členy klubu zaspomínal na své úspěchy olympijský vítěz ve veslování Jan Jindra. Předposlední říjnovou sobotu uzavřeli třeboňští veslaři letošní sezónu tradičním a zároveň neobvyklým závodem – veslařskou žábou. Je to taková specifická akce, kterou slaví veslaři po celé republice a je to poslední den, kdy vlastně jdeme ještě na vodu. Do vesel se při posledním letošním závodě na vodě opřelo celkem 36 závodníků z třeboňského klubu. Žába je specifická v tom, že se jednotlivé posádky vybírají losem, a to napříč věkovými kategoriemi. Můžou spolu závodit závodníci rozličných kategorií, to znamená, máme tady nejstaršího veslaře ve věku 79 let, který dneska jel na osmě s žákem, který má 10 let. Takže z tohohle toho pohledu je to velmi zajímavý, protože se tady setkávají na jedné posádce lidi, kteří jsou různých věkových kategorií. Vždycky tyhle ty závody probíhají na buď na čtyřkách nebo osmách, protože o to je to snažší, ale to lepší, že můžou vyzkoušet velkou posádku, protože ty malé kategorie, ty mladší veslaři toto nemůžou jinak během sezóny zažít. Veslování v Třeboni má za sebou pořádný kus historie a protože z místního klubu vzešly i vítězové světových soutěží, byl letošní ročník veslařské žáby spojený s besedou, při které s mladšími členy klubu pohovořil Jan Jindra. To je olympijský vítěz z 52. roku na čtyřce se olympijské, která je jako známá, ale málo kdy se s ním má člověk možnost setkat tak, že by nám povyprávěl o tom, jak to zažil. Promítly se takové šoty z těch závodů z Helsinek, z olympiády, z Melbourne a z Říma. No a potom následovala taková beseda, kde se jim jako k těm jednotlivým olympiádám něco vyprávěl, něco říkal. Co třeba? No tak, jak jsme překvapili v Helsinkách o dlouhé cestě do Melbourne a hlavně na zpátek, potom z té zpáteční cesty. No a v Římě tam jsme potom o tom překvapení v té osmi, kde jako jediný jsme tam veslovali s veslama, který byli starý a nevím, teda tím provedením, pač tou dobou, už byly vesel normálně široký, kde my jsme tam veslovali jako jediný s nima. Bídlama, takovýma ústníma veslama. I když se členové klubu pro letošek rozloučili s veslováním na vodě, i hned nastupuje zimní sezóna. Pro třeboňské veslaře to znamená intenzivní tréninky na trenažeru nebo třeba běžecké disciplíny. Z Třeboně Blanka Horčičková. V neděli 25. října se na třeboňském fotbalovém stadionu odehrálo další kolo divize A. Domácí přivítali mužstvo Malše Roudné. To přijelo posíleno několika hráči druholigového Dynama České Budějovice. A to se projevilo na kvalitě zápasu. V dopoledních hodinách v neděli 25. října se v rámci 12. kola divize A střetlo mužstvo TJ Jiskry Třeboň s Roudnem. Zatímco domácí tým nastoupil ve své tradiční sestavě, hosté byli posíleni hned 4 hráči druholigového Dynama České Budějovice. Zhruba v 11. minutě zápasu po pravém křídle pronikl do 16. Jurdík, nahrál Lerchovi a tomu se podařilo poprvé rozvolnit síť třeboňského brankáře. Domácí vystřelili na bránu soupeře až po půl hodině hry. Roudenský brankář byl ale připraven a srovnání skóre nepřipustil. Začátek druhé půle patřil domácím. Ve 49. minutě si vypracovali nejnebezpečnější příležitost v utkání. Durov hlavičkoval k tyči, ale hostující brankář Kerl skvěle zakročil. Poté si šanci vypracovali hosté, a to v 54. minutě. Tato střela ale mezi 3 tyče nezapadla. Po druhé se podařilo skórovat roudenským fotbalistům o chvíli později, kdy Jurdík zvýšil na 0-2. Třeboňské mužstvo bojovalo až do závěrečného hvizdu hlavního sudího, ale vstřelit gól se mu nepodařilo. Konečný stav utkání, tedy Třeboň Roudné 0-2. Fotbalem se s vámi pro tentokrát rozloučím. Přeji vám dobrý vstup do nového měsíce a za 7 dní na viděnou.